Já jsem strašně ráda, že v tom našem obrovském studiu mixéru už nejsem sama, protože tady mám naše dnešní hosty. Je to kapela, která si říká Y neboli Y. A představím vám je všechny, teda aspoň se pokusím si zapamatovat úplně všechny, který tady jsou. Takže Miri, Hanča a tady je Kajman a Kuba, jo? Alias Mahdís. Mahdís, ještě ke všemu. Super, tak to jsou výborný jméno. Čau kluci. Ahoj, zdravíme. Ahoj, ahoj. Kluci už jsou rovnou na chatu, takže pokud byste se chtěli na cokoliv ptát, podívejte se na Facebook, na Mixer a tam už se můžete rovnou připojit a já si tady za holkama zatím proberu samotnou kapelu. Takže holky, úplně základní informace. Odkud jste? Jsme z Plzně. A z okolí. Líheň. Okolí, ano. Obrovská líheň muziky. Čím to je teďkon, že se tam jako líhne tolik dobrý muziky? Inspiruje vás to, že prostě ostatní se někam dostávají z těch vašich končin? Tím pádem, že vás to taky nutí něco se sebou dělat? Já ani nevím. Tak asi taky trochu, hlavně taky je tam pěkný prostředí na to. Jsou tam skvělí fanoušci. Skvělí lidi, fanoušci, kolegové. To tam super. Takže. Jak dlouho vy existujete jako kapela? Tak zhruba 3 roky, no. Teď to bude 3. rok nějaký. A hrajete co? Hrajeme vlastní tvorbu, takže je to takový složitý říct, jaký je to vlastně styl, ale takovej tvrdší rok. A už jste vydali taky nějakou desku, nebo teprve máte předtím, abyste něco vydali? Teď na ní pracujeme, právě v Sono Records, tak tím chceme popřát Milanovicím všechno nejlepší. Dneska má narozeniny. Hezky. Tak mu pojďte zaspívat, ne? Všichni ho znají, hlavně hudebníci znají Milana Cimfého velmi dobře. Jasně. A ty jsi zpěvačka, viď, rovnou, tak mu zaspívaj všechno nejlepší. Ale. Všechno nejlepší. Happy birthday. Happy birthday. Jo. Tak pojďte se mnou, já se Ale kluci musí taky. Teda. Kluci musí taky zpívat. No, ty kluci vůbec neslyší. Oni neslyší. Tak zpívej. Tak jo, tak jdeme všichni ale dohromady, já se stydím sama. Tak jo, tak 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Milan. Happy birthday to you. Co, zpěvačka, stydí se, dobrý. Jak to děláš na koncertech, ale když se takhle stydíš, otočíš se zády? Ne, já jsem na koncertě jako trošku v jiný náladě. To je vždycky jako kdyby jí předsvaklo a najednou je to jiný člověk. No. Tequila, Hyde, je to. Hele, a vy jste ségry, to jsme ještě neprozradili, tohle jsou ségry. A ty nejseš zpěvačka, jsi bubenice. Přesně tak. Jak jsi k tomu dostala, k tomu bubnování? To je taky taková zálená otázka. No, já prostě, my jsme taky ze 4 dětí a sestra hrála na kytaru, brácha šel na basu, takže na mě to tak nějak jako asi i zbylo. Ale já jsem hrála předtím na jiný nástroje a nějak prostě mě chytly bubny, prostě se mi to líbilo, tak jsem si řekla, že bych chtěla asi tohle, no. Já jsem vždycky měla pocit, že u holek největší problém s tím, aby se staly bubenicema, je v tom, že vlastně nemají tu koordinaci těch pohybů zvládnutou tak jako chlapy, jo? Že ženský třeba dokážou myslet na 2 věci najednou, ale nedokážou dělat těma rukama jakoby různý věci. Jak ty to umíš? Já nevím, v tomhle tak nějak zatím ani jako nebyl takový jako problém, bych řekla, že bych tam cítila nějaký jakože rozdíly mezi jako holkou a klukem, to asi ne. Spíš ty reakce, že úplně těch holek ještě není tolik, jako těch kluků, tak ten přístup občas je takový jiný. No. A máš nějakou jakoby svoji osobní vizi, kdo by měl být takový jako ty, respektive komu by ses chtěla podobat? Tyjo, muzikou, jako já mám spoustu bubeníků, kterých strašně obdivuju. Jak tady v Čechách, tak samozřejmě i v cizině. A to si člověk vždycky říká, že jednou bych chtěl hrát jako on. A vždycky se máme kam posouvat, takže těžko říct někoho jednoho jmenovat. Já nechci urazit ty ostatní. Tak počkej, to neurazíš. Co třeba Petr Čech? Petr Čech, no tak... Ale Plzeňák, viď? No, bubeník skoro. Ne? Já úplně jo, dobrý, já to chápu. Neznám tak dobře teda všichni to víme. Hele, víš, kdo je Petr Čech? Právě, že moc ne. To bude možná ten problém. Já jako z Plzně... Hele, je to dobrý, je to ženská. Jo, je to dobrý, je to ženská, tak fajn. Hele, my si zahrajeme teď váš videoklip, abychom se dostali k vaší muzice a potom si o něm něco řekneme. Písnička se jmenuje Try to Shut Me Up. Kdo ji napsal z vás? Hanča ji napsala, takže teď můžete zhodnotit a za chvilku si budeme povídat dál. What can I say today? No way.
Vy jste právě teď viděli nejnovější videoklip, možná jeden z jediných videoklipů kapely Y, která je dnešním hostem Mixéru, a teď jste hlavně teda viděli tady takovýho talismana, kterýho sem kapela přinesla. Co to je teda rovnou, když už jsme u toho? Jako je to medvěd, dobrý, chápeme. A dál? Je to média, s kterým spal náš basák celý svůj život. Ty kráso. Co upřímnosti na začátek, je čistý. Vyprali jsme ho. A tady na něm jsou ještě paličky, kterými hraje Mirča celý život. No co jiné, ale chvilku, jo. Jsou podepsaný. Plagáty a naše placky. Teď jsme chtěli vzít tričko, ale takže někdo z to vás už bylo trochu to opraný. může vyhrát. A tohle to je teda věc, kterou dostane někdo z diváků. A teď kluci teda, když už vás tady máme, abych taky promluvila s váma, aby to nebyla jenom holčičí party. Ano. Tak řekni mi, ty jsi Kajman. Jo, jsi Kajman, pamatuju si to dobře. Kajmane, pro koho bude tady ten medvěd? Jako pro kterýho fanouška, který napsal nejzajímavější otázku. No a ještě tam není asi nejzajímavější otázka. No to nevybírejte. No, nějaký zajímavý to bude. Jo. Vybírejte, v pohodě. A je tam Dobře. nějaký adept třeba, jako kdo už se rýsuje, že by mohl být mezi těma nejlepšíma? Ale ať nám tolik nepíšou, jestli je miluju, to ať nepíšou, prosím. A není tam náhodou napsal Filip třeba. A není tam třeba napsáno, miluješ Justina Biebera? Ne, to ne, ale něco tady o něm padlo teda. Taky. Mádí si to vždycky nějak, vždycky tam něco, jo, takže v Tak pohodě. přečti něco, nějakou pěknou otázku. Je tady třeba parádní otázka, jaký je váš oblíbený kolotoč, když jsme třeba na pouti a co máme na sobě teďkom za ponožky? No tak odpověz. Ne, počkej, to musíš dokončit, to nás zajímá teď úplně všechny. Co máš za ponožky? Tak Mádí svou oblíbený Řekni kolotoč. pravdu. Mádí svou oblíbený kolotoč jsou padlý labutě. Padlý labutě, dobrý. A ponožky? Ponožky jsou samozřejmě bílý s melírem, že jo? A je to pravda. Tak je má. No, zajímavý a zajímavý to ještě bude dál. Holky, řekněte mi, máte teď v nějaký bližší době nějaký vystoupení třeba, na který byste nás taky mohli pozvat? Ano, máme vlastně 21. září, budeme hrát v Plzni na akci, která se jmenuje ITEP. Je to veletrh a budeme tam hrát teda akusticky. A pak máme vlastně 3. 22. září. 22. jsou ty Nebílovy, že jo? A pak 3. října budeme hrát v Plzni na Bomba Festu. Super. Kdybyste se chtěli zeptat navíc, tak se můžete připojit právě na chat, který najdete na Facebooku na zdi Mixéru. Holky, já vás teda teď propustím, abyste se mohli taky věnovat tomu psaní a my si dáme nějakou SMS-ku, jinak jsou na chatu. Vy se s nima virtuálně můžete setkat právě prostřednictvím tady toho chatu na Facebooku na zdi Mixéru. Hele kapelo, máte tam taky nějakou zajímavou otázku další, která aspiruje na to, aby dostala tady toho vašeho maskota? Určitě máme tady teďkom parádní otázku od Michala Šafáře. Jak je možné, že od té doby, co vás poslouchám, se můj život radikálně změnil k lepšímu? A co jste mu odpověděli? No, že vnášíme skrz naši muziku pozitivní energii mezi lidi. Já nevím, kdo to psal. Hele, pište další otázky, protože si myslím, že jedna z nich tady vysoce aspiruje na to, aby dostala tohohle medvěda, tak je musíte přebít, abyste toho medvěda dostali. Není to jenom medvěd, ale jsou to ještě paličky a taky k tomu ještě navíc, co to je, ještě plakáty, že jo? Plakáty a odznáčky. No a hlavně to má ještě jako důležitý podtext, jo? Že tady s tím medvědem spal tamhle ten Kuba, že jo? Kajman, jo? Jo, tak pozor, takže Kajman ještě ke všemu, takže pozor, s medvědem spal Kajman. A paličky jsou Miry, že jo? Takže jako fakt úplně luxusní zboží, naprosto osobní DNA, z toho můžete snívat všechno. Kapelo, máte ještě něco, na co se vás nikdo nezeptal, co byste chtěli zmínit sami? Já myslím, že všechny ty otázky s těma ponožkama tak už tady padly. Takže. Asi ne, tady se fakt ptají úplně na všechno. Lezete si třeba na nervy už někdy? Ne, Nikdy. to nikdy. My jsme taková malá rodina. To přijde. Hele, určitě se můžete ptát všichni dál, vy dál můžete odpovídat a my se za chvilku uvidíme s další SMS-kou a s dalším telefonem, takže nikam nechoďte. Kdo je u vás v kapele vůdčí osobnost? Tak asi Menčano. Fakt jo, a vám to nevadí, kluci? My jsme si zvykli. Oni jsou pod pantofláci. Hele, a samozřejmě je to asi otázka, která nevím, jestli padla na chatu, ale zajímá podle mě tak 50% lidí, kteří sedí u obrazovek. Schválně, která to bude. Jestli spolu chodíte někdo z vás? Všichni spolu. Takhle kluci dohromady. My se právě střídáme každý týden, aby jsme se nehádali. Ale směli, no, takový rozhodně. A jako nepřekážíte si nějak?
Všechno to je v funguje. rodině všechno. Hele, a mě by zajímalo, jestli existuje teda u vás v kapele, jestli můžu citovat jednoho pána, jestli u vás v kapele cituje přátelství mezi ženou a mužem, kde není nikdo nic dlužen, což znamená, jestli je to opravdu bez skrytých požadavků a úmyslů. Já myslím, že my máme všichni požadavky čistě hudební, takže Fakt jo, máte to takhle úplně jasně daný. máme to... Akorát ty si říkal, nebo co? Akorát ty ne. Ne, Jo, v kapele to máme jasný. Jo, takhle, aha, dobrý. Co tam máte za otázky od lidí? No, máme jich tu hodně. Jedna nás zaujala. Tady nám píše Krištof Lidický. Chtěl jsem se zeptat, zda mi sakra pošlete toho medvěda. Dobrá otázka. Já koukám, že tam je něco jiného s hvězdičkou, takže děkuji za cenzuru, o kterou jsem nemusela ani prosit. Rádo se stalo. A ještě něco? třeba se ptají, kolik má Magdi z dreadů. A to je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Ta by se mi My líbila. A jsme kolik jich zkoušeli má? spočítat teďko, no, tak... Ty si je nepočítáš. Je jich tam 55,5, jeden úpad. Hele, počkej, a to když ti je dělali, ale přece tak ti to museli spočítat, ne? Kolik jich máš, když ti to tam ty slečny nějaký, který ti No to jako dělají. určitě právě, že úpad ten jeden, takže 55,5. A jak dlouho je máš ty dready? To je asi 3 roky, to bylo včera. Mně se vždycky chtělo se na to zeptat, zatím jsem neměla vlastně vůbec možnost se na to kohokoliv zeptat. Tomáše Varteckýho jsem se nikdy nezeptala, tak se musím zeptat tebe, Kubo. No. Neješ si ty vlasy? Hele, prosím tě, dneska ráno jsme byli s Kajmanem ve Vířice v bazénu v Plzni a dneska jsem se umyl po dlouhý době teda. A jak se to meje, když jako jsou to dready? Hele, normálně jako vlasy, akorát potřebuješ prostě celou tu bičku toho šampónu, že jo? Takže poměrně ekonomicky zásadní věc. Tak já si myslím, jak se to píše. Jo, už tam taky padla taková otázka několikrát. Tak ještě odpovězte asi pro všechny naše diváky, protože tady ta otázka se objevila i na Facebooku Mixéru, normálně na zdi, tak aby to všichni věděli, kdyby vás hledali. No to je takový, my jsme vlastně tady se ségrou jednou seděli a přemýšleli jsme nad názvem kapely, jen tak, ještě jsme vlastně kapelu vůbec neměli. A tak jsme přemýšleli, napadly nás různý typy, jako pyžamo a traktor. A tak jsme si řekli, že písmenko Y by bylo takový výmluvný a že to vlastně říká i takovou otázku, kterou tak často někdo pokládá. No, když to přečte anglicky, tak je to why, že jo? Proto ten otazník. Hluboký význam. Výborný, hluboký význam. Mimochodem, vaše otázky měly být, které jste měli dostávat od vašich fanoušků, měly být docela dost zajímavý, aby někdo z nich dostal toho medvěda. Já jsem tady teď v rámci toho sledování kapely a četování zjistila, že oni ho propíchli, toho medvěda. Já nevím, jestli vy jste si toho vlastně vůbec všimli, ale já jsem to tady teď zjistila. Že ten medvěd tady má normálně prostě propíchaný břicho, tady těma, jak se tomu říká, plackama. Chudák, 4krát dokonce. Ještě tam je něco navíc? Nějaká sechrajska nebo něco? No, mám ještě kérku, ale tu už nedostala. No. Chudák. Tak komu ho dáme? Řekněte mi, koho jste vybrali. No. Tak kluci, vy jste odpověděli. Takže vybrali jsme tady určitě chlapcem Kde je? Míša Šafář. Tady psal dokonce 2 vzkazy. A bylo to ten, jak mu to změnilo život právě, ta naše muzika. Že se to změnilo k lepšímu od té doby, co nás poslouchá. Why A to si forever. ceníme. A jmenuje se Michal? Michal Šafář. Tak Michale Šafáři, medvěd je tvůj. Nevím, jak moc velkou radosti udělá, když s ním předtím spal tady Kajman. Ale co já vím, vy třeba jo. Kapelo, já vám moc děkuji, že jste tady byli. Přeju vám hodně úspěchu nejenom v Plzeňském kraji, ale samozřejmě úplně všude. My taky děkujeme. A ještě bych poprosila výherce Michala Šafáře, aby nám napsal na adresu mixer@očko.tv. Nechce se mu sedět, já ho tady položím. Ať nám napíše svoji adresu, aby jsme věděli, kam mu to máme poslat, tady toho medvěda. Samozřejmě i paličky a všechno, teď jsem ho úplně tady rozbila. Hele, děkuji vám, mějte se pěkně, hezkou cestu domů, ahoj. Děkujeme krásně. Čau, Mějte čau. se. No a Mixer už dneska končí, my si dáme poslední.